Takže dobrý den, děkuji za představení. Já jsem si pro vás připravil přednášku o tom, jak funguje NIX.cz a NIX.sk, co vlastně dělá ta organizace, co to je za organizaci. A na začátek se chci zeptat, viděl někdo tuhle podobnou přednášku od našeho ředitele Martina Semráda z letošního Installfestu? Vůbec? Jo, vy dva. Dobře, tak vy dva se prosím zvedněte a odejděte, protože to bude téměř to samé, s nějakými drobnými aktualizacemi a s tím, že přidáme některé informace, které pan ředitel neslyší úplně rád. Tak, kdo tady nepoužívá internet? Výborně, takže jste všichni správně, tak si povíme o tom, jak internet funguje a proč jsou pro něj peeringové uzly důležité. Tak. Se nejdřív pokusím zjistit, jak se tady v tom dostává na další slide. Jo. Takže NIX.cz i NIX.sk je otevřená nezisková organizace. To nezisková je docela důležité, protože pak zjistíte, že to, jakou má funkci a jak funguje, je možné jenom díky tomu, že jejím smyslem není zisk, ale funkčnost internetu. Což takových organizací bohužel není nikdy dost. Tak, NIX jako takový byl založen v roce 96. Je to vlastně neutrální propojovací uzel. Funguje v Česku v podobě NIX.cz a na Slovensku v podobě NIX.sk. A je to člen EuroXu, což je organizace sdružující tady ty výměnné uzly. Tomu výměnnému uzlu se v angličtině říká Internet Exchange, takže proto se v těch organizacích objevuje tolik Xů. Na tom Slovensku teda působíme jenom posledního 2,5 roku, nicméně v České republice už 20 let. A sdílíme to naše know-how nejenom v tom EuroXu a snažíme se to dělat lépe a lépe. Tak. Před 20 lety jsme tedy vznikli. Vznikli jsme jako reakce na to, že do Československa tehdejšího byl zaveden internet. Je to teda už 20,5 roku. Ten internet měl rychlost 9,6 kilobitu za sekundu. A ta přípojka jediná vedla do Lince v Rakousku. V okamžiku, kdy byla tady ta internetová přípojka přivedena, tak potom došlo k deregulaci od Českého telekomunikačního úřadu, nebo respektive Československého telekomunikačního úřadu, a začaly vznikat první ISPC, první poskytovatele internetového připojení. Do té doby tady na to měl takový monopol Český Telekom. Zároveň v roce 1994 na Invexu byla propagována funkčnost internetu, k čemu vlastně je, co všechno by mohl přinést. A začal takový boom, co se týče Československa, který vyústil v to, co tady máme dnes. V roce 1996 potom vznikly nejenom takové ty důležité společnosti, jako je NIX.cz a případně třeba CESnet, kde zdravíme kolegu z CESnetu, ale taky třeba Seznam.cz, který do dneška funguje. Já jsem si tady připravil pro účel tady té prezentace drobnou ukázku z tehdejší doby, abychom trošku navodili atmosféru. A já nevím, jestli si pamatujete, jak fungovalo internetové připojení. Je tady někdo, kde mám tu myš? Kdo si pamatuje tenhle zvuk? Tak, tady tímhle způsobem fungoval internet v tom minulém tisíciletí, řekněme. Můj kolega a náš ředitel v té době přistupoval v rámci svého zaměstnání na nějaký server, který byl umístěný v Praze na Českém vysokém učení technickém. A přestože byl od toho serveru vzdálený vzdušnou čarou jenom nějakých 12 kilometrů, tak protože ten internet byl v plenkách, tak tam bylo pár takových drobných problémů. Ty drobné problémy se projevovaly třeba tak, jo, abych tam mohl dát zpátky tu prezentaci, že? Ty drobné problémy se projevovaly třeba tak, že ta vzdušná čára 12 kilometrů byla těmi daty překonávána tak,
že z Prahy to šlo satelitem někam na Sardinii, odtamtud do Londýna, následně do Holandska a přes Německo se to vracelo do Prahy na České vysoké učení technické. Tohle je problém, se kterým internet trochu bojuje dodnes, nicméně funkcí výměnných uzlů nebo propojovacích uzlů je právě tady toto nějakým způsobem eliminovat a omezovat. Když si totiž vezmeme, že internet je poskládaný z nějakých samostatných celků, kterým se říká autonomní systémy, ale k tomu se dostaneme dál, tak propojit je navzájem mezi sebou se dá udělat spousty způsoby. Já si myslím, že průchod grafem nebo teorii grafů zná aspoň vzdáleně každý, takže tady není nikdo, kdo by nad tím přemýšlel déle než 5 minut a navrhl následně jinou variantu, než že nejlepší je, aby se propojil každý s každým. To přece dává smysl, že jo? Problém je ten, že autonomních systémů je dneska už trošku více. Přecházeli dokonce z 16-bitového číslování autonomních systémů na 32-bitové, takže už by jich mělo být více než 65 tisíc. Nevím, jestli Oskar má přehled, kolik jich je momentálně. Tak vidíte, je jich mnoho. A v okamžiku, kdyby každý malý poskytovatel, představme si takového modelového poskytovatele internetu, který v nějaké horní vsi a dolní vsi má na starosti místní připojení k internetu, má tam nějaké Wi-Fi na mikrotikách nebo na něčem takovém, má tedy svoji vlastní síť, má tam nějaké servery, na kterých běží účetnictví, nějaká správa, přístup do internetu a tak dál, a má vlastní autonomní systém a chtěl by se propojit se zbytkem internetu, aby mohl poskytovat to, co říká, že poskytuje připojení k internetu. A na to by se teda musel propojit s více než 60 tisíci autonomních systémů, protože 65 tisíc je 2 na 16. To pro něj je naprosto nereálný. Takže pak druhou možností, jak to udělat velmi jednoduše, je topologie hvězda, kdy se zapojí do jednoho místa a spoléhá, že pak se dostane do zbytku internetu. Tahle topologie je na správu, jak asi všichni víte, velmi jednoduchá. Problém je, že když té hvězdě seberete ten prostřední díl, tak nefunguje úplně korektně. Tak, já jsem tady lehce nakousl nějakého vzorového poskytovatele internetového připojení, nebo spíš modelového než vzorového. A říkal jsem, že je to autonomní systém a tím pádem se může propojovat. No to není tak úplně pravda. Ten autonomní systém je nějaký požadavek, pak samozřejmě z toho vyplývá, že musí mít i nějaké vlastní adresní prostory, které propojuje s těmi ostatními, aby nabízel přístup do svých adresních prostorů směrem zvenku a zase svému adresnímu prostoru, aby nabízel komunikaci směrem ven. Dál téměř nezbytné je v dnešní době, aby měl nějaký BGP router, který bude obsluhovat BGP směrovací protokol z toho důvodu, aby mohl směrem ven propagovat, jak je možné se k němu dostat, jak je možné k němu routovat. A v neposlední řadě, i když to tady mám na seznamu jako poslední, je nějaká ochota pírovat, protože pokud ten administrátor pírovat chtít nebude, tak to je řádově těžší s ním navázat tu komunikaci a tu výměnu těch dat. Já jsem si tady nachystal nějaké obrázky, kde si teda představíme, co to je to propojovací, co to je to propojení. Takže máme zase našeho modelového poskytovatele, ten má nějakou síť schovanou za routerem, budeme doufat, že to není schovaný za NATem, a ten se chce připojit do internetu. Takže osloví nějakého velkého poskytovatele upstreamu. Upstream znamená, že mu je schopen nabídnout plnou routovací tabulku. No teda plná být nemůže, protože tam chybí ten náš modelový poskytovatel a jeho autonomní systém, ale to přeskočíme. A on se teda připojí, má nějakou konektivitu, všechno mu funguje, všechno je krásné. Teda do té doby, dokud všechno funguje. Bohužel na internetu nikdy nefunguje všechno, to asi všichni víte. Takže občas se stane, že náš poskytovatel upstreamu přestane fungovat. V ten okamžik má náš malý modelový poskytovatel problém, protože mu nefunguje celý internet z jeho pohledu. Jak se tady to dá řešit? Dá se to řešit tak, že si najde nějakého druhého poskytovatele upstreamu, osloví jej a připojí se k němu. Tady mi trošku uteklo zarovnání, za to se omlouvám. Vypropaguje zase přes BGP směrovací protokol svoje prefixy, svoje adresní rozsahy a oznamuje tak internetu, že je dostupný nejenom přes síť toho upstreamu vlevo, ale taky přes síť toho operátora vpravo. Tak, to by byla taková základní konfigurace. Teď už ten člověk vypadá spokojený, všechno mu funguje, komunikuje, aby ta konfigurace byla jednoduchá, a tak komunikuje přes jednoho operátora.
a všichni jsou šťastní. Teda aspoň do doby, než se našemu operátorovi pokazí ne celá jeho síť nebo přípojka směrem k našemu modelovému autonomnímu systému, ale nějaká přípojka směrem dál. Tu už totiž nejsme schopni zdetekovat. Takže problém, který je od našeho hlavního upstreamového poskytovatele směrem dál, se projeví i na naší konektivitě, ale monitoruje se velmi špatně, protože se většinou projevuje pouze s ohledem na, nebo pouze ve vztahu k části internetu. Například pokud by to byl spoj do zahraničí, tak by vám nefungovala zahraniční konektivita, ale lokální konektivita, také ty důležité věci jako web vaší univerzity, vašeho zaměstnavatele a spoustu takových webů, na kterých chodíte denně, ty by samozřejmě fungovaly. Tak, tady tohle navíc nemáte moc jak detekovat tím, že se to selektivně projevuje jenom na nějakých segmentech zbytku internetu. Vy teda máte možnost v ten okamžik to ručně přesměrovat na zálohu, na vašeho druhého upstreamového poskytovatele. Nicméně problém tam, jo, a v okamžiku, kdy problém odezní, což samozřejmě musíte zase ručně zjišťovat, protože ten problém je specifický, tak to můžete přesměrovat zpět na původní linku. Problém je, že ne vždycky je to až takhle jednoduché, pokud to někomu připadá jednoduché, ale může dojít i k tomu, že pokud vy veškerý ten provoz do zahraničí, třeba v našem příkladě, začnete směrovat přes druhého operátora a ten provoz tvoří majoritu vašeho provozu a nejste jediní, kteří najednou začali ten provoz směrovat přes vašeho operátora, tak může dojít k přetížení jeho zahraniční konektivity. To je tam znázorněná ta žlutá čára. Ten okamžik potom se to samozřejmě zase podepisuje na kvalitě vašeho připojení. Tak a teď se půjdeme podívat na ten ideální pohled ve světě peeringu. Představte si, že by ne náš modelový operátor, náš modelový autonomní systém, ale ten jeho jeden upstream byl členem peeringu. V ten okamžik do toho peeringového uzlu je propagován jeho prefix prostřednictvím toho prvního upstreamového poskytovatele. To znamená, že všichni, co jsou v peeringu zapojení, tak mají možnost zjistit, že to k němu můžou směrovat takto. A ten provoz potom zahraniční může komunikovat například takhle, v okamžiku, kdy by vypadl ten uzel úplně nahoře, tak to prostě v tom peeringovém uzlu přejde někam jinam automaticky, protože ten peeringový uzel to řeší a na té konektivitě samotné se to neprojeví. A při nejhorším je pořád možnost komunikovat přes toho druhého upstreamového poskytovatele a někde přes nějakou jinou internetovou trasou se dostat k těm datům, které chcete. Problém je ten, že ty data tou alternativní cestou můžou vést i takovou zajímavou trasou. Já jsem tady na začátku ukazoval příklad z minulého tisíciletí, kdy data tekla zbytečně přes půl Evropy. Dneska jsme dál o tisíciletí, dneska je modernější doba, dneska ty data tečou rovnou přes celou Evropu. Takže tohle je aktuální příklad z Blízkého východu, kde dva operátoři, kteří jsou vzdušnou čarou od sebe asi 20 kilometrů, mají nějaké nepříliš dobré, myslím, že rodinné vztahy. Z toho důvodu ta trasa, která by tam na tom Blízkém východě se mohla vyřešit v rámci těch 20 kilometrů, tak je místo toho odbavována přes Londýn, což se podepisuje na té trase tak, že to má vlastně ve výsledku 25 000 kilometrů a místo pingu nebo odezvy jedné milisekundy je tam 250 milisekund, což, jak asi víte, pro některé aplikace není úplně vhodné. A tohle je reálný stav i dnes, jo? To tam prostě přetrvává, tady ta situace. Tak, když se vrátím zpátky k tomu peeringu, tak samozřejmě ta nejlepší varianta je zapojit se přímo do toho peeringového uzlu i z pohledu toho našeho modelového autonomního systému. Tím se propojí se všemi, co tam jsou a mají zájem peerovat, protože to, že jste součástí peeringového uzlu, ještě neznamená, že musíte peerovat se všemi. Vy si můžete vybrat, s kým ano a s kým ne. A následně potom ten provoz je odbavován a rozdělován přes ten peeringový uzel a tím pádem, pokud nedojde k
výpadku té vaší konektivity do toho peeringového uzlu, tak komunikujete většinou velmi pohodlně a komfortně a hlavně efektivně. Navíc ten provoz je tam potom velmi dobře rozdělován, protože v okamžiku, kdy v tom peeringovém uzlu je těch sítí více, tak se vybere ta optimální trasa na základě toho routovacího protokolu a dochází tam tak automaticky k load balancingu. My jsme dělali v únoru analýzu, kolik takového datového provozu běžné domácnosti nebo běžného uživatele zvládne NIX.cz odbavit. Použili jsme k tomu projekt Turis od CZ-níku, který analyzoval v nějakých krátkých intervalech provoz, který odbavují ty Turis sondy. A došli jsme k tomu, že na IPv4 protokolu odbavíme zhruba 60% provozu domácnosti z hlediska velikosti. To znamená, 60% trafiku průměrné domácnosti končí v síti, které jsou připojeny do našeho peeringového uzlu. Pro IPv6 je situace trošku jiná, tam je to 100%. A je to z toho důvodu, že Hurricane Electric, který je připojený do našeho peeringového uzlu, tak propaguje IPv6 mimo jiné i takovým způsobem, že vám nabídne, že vám zdarma odbaví veškerý IPv6 provoz, což je příjemné. Tak, jaké tedy jsou motivace k tomu peeringu? Když jsem tady ukazoval tu situaci na Blízkém východě, tak jste asi viděli, že v okamžiku, kdy začnete peerovat, a tím nemusíte peerovat jenom přes peeringový úzel, ale jedná se opravdu o tu lokální výměnu dat, možná nemusí být ani lokální, tak dochází ke zkrácení té cesty, ať už co se týče reálné vzdálenosti nebo počtu hopů, které to musí urazit. Dochází ke zkrácení latencí a obecně k nějakému zkvalitnění služby. Dalším takovým benefitem, který tam není úplně vidět na první pohled, je, že dochází k setkávání se lidí a utváření takové komunity. A takovým příjemným efektem toho potom je, když dojde k nějakému útoku nebo problému s nějakou sítí, tak většinou už znáte nějakého člověka, nějakého technika z té dané sítě, kterého umíte oslovit a ten problém s ním řešit napřímo. Nemusíte komunikovat běžnou oficiální cestou, která bohužel nebývá tak efektivní. V neposlední řadě dochází ke zvýšení stability, protože k dosažení toho koncového bodu vede více cest, což by mělo být obecně benefitem internetu nebo jeho silnou stránkou. A samozřejmě také zvyšujete uživatelskou nebo zlepšujete tu uživatelskou zkušenost, protože ať už jste poskytovatel obsahu nebo připojujete nějaké spotřebitele a konzumenty obsahu, tak dochází k tomu snížení latencí, zvýšení stability a tak dále. Tak, co se týče historie, jak to vzniklo, já jsem vám tady říkal, že to bylo v roce 96 jako reakce na připojení Československa k internetu a tehdy se vlastně potkalo 7 společností, které založily tady to neziskové sdružení. A tím, že je to sdružení, tak dodnes vlastně jsme řízeni těmi našimi členy. V okamžiku, kdy se nějaká další organizace připojí, tak se stává členem, má slovo na valné hromadě a může ovlivňovat to, co řešíme. Nevím, jak moc je to vidět, ale na tom posledním papíru si asi všimnete, že tam je 8 podpisů. Bohužel zástupce Českého Telekomu tehdy nedonesl platnou plnou moc, takže ten se zakladatelem nestal, protože pánové nechtěli čekat. Následně na valné hromadě se dohodly provozní podmínky, za jakých okolností ten úzel bude fungovat a za jakých ne. Za chviličku zjistíte, že je to všechno velmi jednoduché. Došlo k vybudování nějaké sítě. Tohle je na Žižkovské věži, kde se vlastně v Praze většina operátorů připojovala bezdrátově, protože nějaká vybudovaná infrastruktura proto zatím moc nebyla, takže to bylo strategické místo. A dodnes se pánové hádají, jestli to první zařízení, které sloužilo pro peerování, byl switch nebo hub, a dodnes to nevyřešili, takže se mě na to prosím neptejte. Tak, pak přišel první rok, z těch 7, bylo tam teda těch 7 operátorů, docházelo k lokální výměně dat a samozřejmě se to hned začalo projevovat na československém internetě, kde docházelo ke snížení latencí, ke snížení nákladů, protože lidé nemuseli platit, nebo operátoři nemuseli platit tak tlusté kabely pro transitní provoz, ale mohli fungovat na bázi té lokální výměny a část toho provozu odbavit takhle a tím mohli v
konečném důsledku snížit náklady. To, jestli to udělali nebo ne, věc druhá. A samozřejmě v neposlední řadě uživatelé byli spokojenější. Nebojte, nepojedu tady každý rok na samostatném slajdu. Na valné hromadě potom došlo k úpravě pravidel o fungování a organizování české národní domény a shodou okolností bylo založeno sdružení CZNIK, které se o českou doménu stará dodnes. Když to přeskočíme přes pár let, v roce 2000 už měl NIX 20 členů, tvořili ho už dva uzly, které byly mezi sebou propojené 2x gigabitovou linkou a přípojky se tedy nabízely od 2 megabitů do 100 megabitů. Já nevím, komu z vás by dneska doma stačil 2 megabit a nechtěl by víc na nějaký rozumný provoz. A k těm kapacitám se ještě vrátíme za chvíličku. V roce 2002 došlo k tomu, že byl pod NIX začleněn první zaměstnanec. Je to po 6 letech existence toho sdružení a přichází první zaměstnanec. Znovu to podtrhuje to, že to sdružení funguje takovým komunitním způsobem a do té doby vlastně ti jednotliví členové, respektive jejich zaměstnanci, dobrovolně pomáhali budovat tady tu skoro až komunitní platformu pro zkvalitnění toho internetu. A mimo jiné byl teda překonán milník 1 gigabitu odbaveného provozu. V roce 2003 došlo v Praze k povodním, respektive ty povodně byly v roce 2002, a v roce 2003 došlo ke změnám, které byly provedeny na základě impulzu kvůli těm povodním. Ty povodně vytopily jedno datové centrum, které v důsledku těch záplav nebylo nakonec ani otevřeno a NIX v té době zvažoval, že se tam přesune. Ty povodně ukázaly, že je potřeba ten internet udělat trošku stabilnější a proto se začaly otevírat nové uzly. Takže NIX už pracoval na 4 uzlech, začal implementovat IPv6, lepší pozdě než nikdy, a vstupuje do organizace EuroX, kterou jsem tady zmiňoval na začátku, která funguje jako sdružení tady těch výměnných uzlů. Dochází tam ke sdílení know-how, jak technického, tak organizačního. A obecně se tam sdružují tady ty výměnné uzly, které se snaží zlepšit fungování internetu. V roce 2005 jsme začali podporovat 10 gigabitovou přípojku. To už je asi pro běžné uživatele něco trošku hůře představitelného. Celkový provoz dosáhl milníku 5 gigabitů, měli jsme 45 členů a na konci roku jsme dosáhli dokonce i milníku 10 gigabitů, což znamená, že během toho roku 2005 došlo vlastně k obrovskému nárůstu toho odbavovaného provozu. Dneska je 10 gigabitová přípojka něco standardního. Já jsem tím, že jsem jel sem do Bratislavy, tak jsem to využil k návštěvě NIX.sk, který nemá žádného zaměstnance a dalších několik tady těch portů jsem instaloval, protože se neustále rozšiřujeme a je to dnes ta 10-gigová přípojka takový nejstandardnější varianta toho, jak se připojit. V roce 2006 jsme chtěli ten internet zkvalitňovat dál a protože v tom peeringu jsme měli pocit, že je to na docela dobré úrovni, tak NIX začal působit jiným způsobem. A určitě víte, že základním stavebním kamenem internetu je mimo jiné i DNS služba a ta stojí na top level doménách, takže jsme zavedli top level domény EU, BE a AT. Dnes už u nás najdete i .com, .net a .eu, které jsou fyzicky umístěny přímo v NIXu, respektive jsou to mirory té top level domény, takže naši členové je mají velmi dobře dostupné v rámci jednoho hopu. A byla taky překonána hranice provozu 20 gigabitů. V roce 2008 jsme překonali zase více gigabitů, no to roste pořád, to vím, že to vypadá hodně nudně. Začali jsme provozovat route servery. Kdo tady neví, co to je route server? Všichni vědí, co to je route server. Dobře, kdo ví? Dobře, kontrolní součet, kdo má fobii ze zvedání rukou na veřejnosti? Tak. Takže route server je zařízení, které slouží pro takové zprostředkování BGP session, což je
spojení, které slouží pro vykomunikování routovací tabulky. Takže ten route server, který provozoval Nix, sloužil jako prostředník, když přišel nový člen a chtěl si nastavit pírování se všemi těmi členy, kteří tam byli, kterých tou dobou bylo skoro ke stovce, tak si navázal jedno spojení k tomu route serveru a tím dostal informace o všech prefixech, které tam byly obsluhovány. Fungovali jsme tehdy na hardwareu Cisco Catalyst 6500. To na fotce, to je jeden z těch kousků hardwareu, které jsou u ředitele umístěny doma, proto na nich můžou být ty plechovky s pivem. A bylo to doma, protože testovali nějaké další funkčnosti a vlastnosti i ve svém volném čase a v práci už na to nebylo místo. Takže on si tohle umístil domů a pracoval tam. Pro mě osobně to, že si člověk bere práci domů a chce na tom ve volném čase pracovat dál, znamená, že ta práce tomu člověku dává smysl. To si myslím, že je hezké. Tak, když se podíváme dál, tak v roce 2009 byl překonán milník 100 giga celkového provozu. Měli jsme skoro 100 účastníků, jak jsem říkal, a došlo na diskuze o přestavbě infrastruktury, protože ta naše topologie nebyla ani zdaleka ideální. A tak se teda rozhodlo v roce 2010, že se topologie bude přestavovat na dvojitou hvězdu. Jsme se tady na začátku bavili nebo dívali na možnosti topologií a jednu, kterou jsme vůbec nezměnili, tak byla kruhová topologie. My jsme tou dobou měli těch prvků 7 a byly zapojeny právě takhle v téměř kruhové topologii. Protože na každém tom síťovém prvku vám poměrně dost portů zabírá jenom ten uplink, ta komunikace se zbytkem té infrastruktury, což je hodně neefektivní. Další problém je ten, že když dojde k přerušení té kruhové topologie někde, tak vy musíte zbytek toho provozu být schopni odbavit přes ten zbytek toho uplinku, takže to musí být jakoby dvakrát redundantní. A začalo docházet do stavu, kdy počet portů, které byly použity pro komunikování mezi těmi jednotlivými síťovými prvky, a počet portů, které byly použity pro komunikování s našimi členy a zákazníky, začal být téměř stejný. Protože ale se snažíme internet zkvalitňovat, tak myšlenka té přestavby na dvojitou hvězdu samozřejmě zahrnovala téměř nulové výpadky. A kdyby náhodou k výpadku došlo, tak se pracovalo v noci v takovou tu standardní dobu, kdy pracují jenom admini a další podobná verbež, která na denním světle nebývá ráda viděna běžnými občany. A tím pádem se pracovalo někdy od 2. hodiny do 6. hodiny raní. Tak, já jsem to tady přeskákal trochu díl. Založilo se teda v prvním kroce nové jádro té dvojité hvězdy, respektive 2 jádra, když to je dvojitá hvězda. Následně se přerušily ta kruhová topologie na dvou místech, postupně teda, ne zároveň, a byla připojena do toho jádra, nebo včleněna. No a následně se rozpojila DVDMka, ten optický multiplexer, nemultiplexer, který se tam úplně vpravo používal pro komunikaci, a začalo se to víc a víc formovat do té dvojité hvězdy, kdy vlastně to C2 a C4 jsou ty kórové prvky, až to došlo téměř do toho konečného stavu, kdy byl připojený ten zbytek. Výhodou tady té dvojité hvězdy je menší počet portů pro to propojení, protože každý ten prvek používá jenom 2 porty. Je tam mnohem jednodušší přidání nového místa, protože když se objevilo nové místo v té staré topologii, tak jste ten kruh museli někde pečlivě rozříznout a včlenit tam tu novou lokalitu, kdežto tady jenom natáhnete 2 kabely k té nové, k těm středům té hvězdy a vůbec nesaháte na ty stávající propoje. A mnohem lépe to zvládá výpadky. Tak, to byla přestavba v roce 2010 až 2013. V roce 2013 jsme poprvé nasadili 100-gigové porty. Byli jsme na světě 2. propojovacím uzlem, který ty 100-gigové porty nabídnul, což si myslím, že o Československu nebo o té situaci a o té komunitě kolem toho internetu, která na tom všem spolupracuje, dost vypovídá, stejně jako dneska třeba ukazatele zavedení DNSeku nebo IPv6 adres nebo IPv6 provozu,
který z našich končin putuje. A hned přímo v tom roce 2013 se objevil první člen, který to začal produkčně využívat. Zároveň taky došlo k nepříjemné události, protože byla Česká republika a infrastruktura českého internetu v České republice asi týden pod velmi intenzivním DDoS útokem. Útočilo se na různé zajímavé instituce, jako jsou mediální domy, banky, telefonní operátoři a tak dál. A z toho důvodu vznikl projekt, který se původně jmenoval Bezpečná VLAN, který asi velmi jednoduše vyjadřuje, co bylo myšlenkou. Nicméně posledně byl přejmenován na projekt Phoenix, ale k tomu se ještě dostaneme. A co je ta nejzajímavější část, je, že došlo v roce 2015 k tomu, že Nix.cz odkoupil od společnosti Sitel společnost dceřinou, která se jmenovala Sitelix. X nám napovídá, že to byl výměnný úzel. A aby Nix zachoval nějakou jmenou konvenci, tak to pojmenoval Nix.sk a tam se vlastně datuje ten jeho vznik. 2015 už je velmi blízká doba, nicméně my jsme za tu dobu ještě stihli provést upgrade celé té infrastruktury. Takže původní 7000 Cisco, které se používaly jako ty kórové prvky, byly přesunuty. Ředitel říká pryč, oni ve skutečnosti byli přesunuty na Slovensko. Já se k tomu vrátím a prosím, zatím ještě neházejte flintu do žita. Myslím si, že to má i docela pragmatické vysvětlení. A nevím, čemu se chechtáte. Zároveň došlo v krajích, nebo jak se to jmenuje, v paprscích té hvězdy k migraci z Cisco 6,5 nebo 6500 na ty Nexusy 7000, které nám zůstaly. A dosáhli jsme vlastně toho, že na jednu kartu jsme mohli obsluhovat 12 100 gigových portů, což je velmi, velmi efektivní v porovnání s tou 6500. Zároveň tak došlo docela k zjednodušení sítě. V roce 2016 jsme začali dokonce stavět vlastní optické okruhy, abychom ty uzly mohli dobře propojit a dokončovali jsme ten upgrade technologií, který byl řešen předtím. Tou vlastní optickou infrastrukturou jsme chtěli dosáhnout lepší redundance a nabízíme tak vlastně našim členům možnost propojení opticky z té jedné lokality do druhé, aby v případě výpadku té jedné lokality měl v provozu tu záložní linku. Ta topologie vypadala takhle, vidíte, že tam pořád je ta dvojitá hvězda. Ten Nix 3, který je tam takový šedivý, tak o něj nebyl zájem. Takový, jaký jsme čekali, docházelo tam postupně k snižování odbavovaného provozu a dosáhlo to úrovně, kdy už se nám nevyplácelo platit za elektřinu, kterou tam ty prvky spotřebovávaly. A tak jsme ty prvky vyházeli, nechali jsme tam nenasvícená optická vlákna a říkáme tomu interně pasivní POP, jakoby point of presence, kde když někdo přijde, tak mu pomocí těch nenasvícených optických vláken nabídneme připojení do jiné lokality spolu s záložní linkou. Aktuální stav je teda takový, že máme 146 autonomních systémů připojených, z toho 45 je mezinárodních. Máme rekord z minulého nebo předminulého měsíce 528 gigabitů přepravených. V Praze máme 6 uzlů, spolupracujeme s ostatními Xy a tak dál. Tak. A to bylo celý Onyx.cz a teď se podíváme speciálně na to Nix.sk, který tady vzniklo a který vás tady určitě všichni zajímá. Mimo jiné jsme tady ještě stihli pomáhat 2 roky v Černé Hoře se vznikem jejich Xu a dokonce z africké Rwandy se přijeli na týdenní stáž podívat k nám na český X nebo na český a slovenský X, protože zvažovali založení vlastního Xu a chtěli se podívat, jaké jsou možnosti, jak to udělat. Tak, na Slovensku momentálně máme 3 lokality v Bratislavě. Jsou to Sitel 1, Sitel 2 a VNet, jestli se nepletu. Nabízíme tady stejné služby jako v Praze, plus nabízíme IPTV. To je služba, kterou tady nabízel Sitel před námi a ukázalo se, že je potom docela zajímavá poptávka, takže přepravu IPTV jsme začali nabízet i v České republice. Je tady momentálně 36 připojených sítí a další sítě jsou v realizaci. Veřejný DNS server, tentokrát ten kořenový, to je ještě výš než národní doména, na Slovensku už tehdy byl. A zároveň tady nebyl dostupný.
se k tomu dostanu. Nicméně nám se povedlo tady nainstalovat JRoot server, který má na starosti VeriSign. A povedlo se nám tady zmirorovat .lt DNS servery a posléze nějaké další. Ta topologie na Slovensku je velice jednoduchá, protože když těch bodů máte méně, tak propojit dva body na to není moc topologií, které si můžete vybírat. Jo? Takže tam ty diskuze, jak to udělat, byly velice krátké. A dneska už máme ty lokality tři, ale naštěstí ta třetí je zase v tom režimu nenasvícených optických vláken, toho pasivního popu, takže to připojujeme optickými vlákny do obou těch lokalit. Máme tam zase dva route servery z důvodu nějaké redundance a začali jsme tam připravovat hosting na top level domény. Já se tady vrátím k těm switchům. A někteří zlí jazykové říkají, že ty 7000, co nám zbyly, tak jsme narovali na Slovensko. Já si myslím, že to není pravda, protože to bylo i z praktických důvodů. Citelix, který to tady provozoval, tak měl tehdy jeden prvek a to byl shodou okolností taky Nexus 7000. Takže aby se oficiální důvod tak je ten, že aby se udržela ta jednotnost v tom hardwarovém vybavení, tak se na Slovensko přesunuly ty 7000. Navíc plně dostačují pro ten provoz, který tady je. Momentálně tady teda máme pro jistotu tři, máme dva, které jsou v provozu a třetí je tady nachystaný jako záložní, takže v případě výpadku sem ani nemusíme vozit žádné prvky, protože na Slovensku nemáme fyzicky žádné zaměstnance a jsme schopni to vyřešit na dálku pomocí remote hands. Já jsem tady zmiňoval ty root servery, ta situace v roce 2015 byla taková, že zatímco v Praze jsme root serverů měli umístěných pět, tak na Slovensku byl jeden jediný a ten provozoval Cogent. Ten root server tady geograficky byl, ale Cogent ho nepropagoval, nebo řekněme nespřístupňoval. Přístupňoval ho pouze pod podmínkou, že jste od něj nakupovali upstream. To znamená, jeho zákazníci měli tu výhodu, že ten DNS server měli na dosah a ti, kteří jeho zákazníci nebyli, tak používali vídeňský, což není daleko, ale je to řádově dál. A to je právě ukázka toho, jak to funguje, když to dělá zisková společnost a když to dělá nezisková společnost, jejíž cílem je něco jiného. Já jsem tady použil fotku z instalace JRoot serveru. Tohle je náš ředitel, který do té doby, a nevím z jakých důvodů, ale do té doby jsme ho nenechali na nic šahat. A po téhle instalaci DNS serveru už taky ne. A až nebude ten záznam, tak vám k tomu řeknu něco víc. Já si myslím, že to můžu říct teď. On zrovna jel kolem, když jsem PPL-kou dorazil ten server. A protože se nikomu zrovna nechtělo jet těch x stovek kilometrů do Bratislavy, tak jsme si řekli, že to zkusíme s ním. Ten DNS server se docela povedl. Ale stále ho nepouštíme nikam dál. Dnešní situace už je teda taková, že na Slovensku je dostupný z těch kořenových serverů JRoot, který provozuje Nix, v Nix.sk, potom Elko, který provozuje ICANN a stále Cčko od Cogentu, který je dostupný jenom pro Cogentí zákazníky. A takový jako VIP root server. Zmiňoval jsem tady projekt Bezpečná VLAN, ten teda vznikl jako reakce na DDoSové útoky z roku 2013 a tehdy se velmi dlouho útočilo na mediální domy, na banky, mobilní operátory, pak i na Seznam.cz a tak dál. A byl to DDoS útok poměrně nebývalé síly, poměrně cílený a poměrně nezvyklý tím pádem. Bohužel pro některé lidi, já si netroufám odhadovat, jaká situace je tady na Slovensku, ale v okamžiku, kdy některým lidem v České republice vypnete Seznam.cz, tak začnou volat na hotline telefony s tím, že jim nefunguje internet, protože Seznam.cz je přece ten internet, to, co se objeví, když to zapnete. My jsme teda loni zjistili, že pro některé jiné je google.com internet, protože ten, když nejel, tak taky z toho spousta lidí bylo vyjevených, ale taková ta situace prostě je. My jsme si v té době uvědomili, že ta situace, která nastala, že jsme na ní nebyli připraveni. Neměli jsme možnosti, jak do toho zasahovat, protože organizační řád a pravidla provozu a pravidla Nixu a tak dál říkají, že my nesmíme nikoho odpojit. Ať dělá, co dělá,
Naším úkolem je ty data vyměnit, zajistit jim, aby měli možnost si ty data vyměňovat. To, jaká ta data jsou, jestli jsou chtěná nebo nechtěná, to neřešíme. Proto vznikl tady ten projekt, jehož cílem byly dvě takové roviny, kdy jedna rovina byla technická, že jsme chtěli, aby byl zavedený DNSSEC, že jsme chtěli, aby byly minimálně dva kontakty na bezpečnostní tým, který 24/7 umí řešit nebo je schopný řešit problémy vycházející z nějaké sítě, že jsme chtěli, aby podporovali IPv6, že jsme chtěli a tak dál. Dokonce jsme to připravili tak, že je možnost přejít na úplný, říkáme tomu last resort nebo ostrovní režim, kdy se ten náš člen úplně odstříne od vnějšího internetu a komunikuje jenom prostřednictvím Phoenixu. Což znamená, že v tom Phoenixu jsou v ten okamžik jenom důvěryhodnější internetové sítě, důvěryhodnější z toho důvodu, že splňují ty náročnější kritéria, které na ně ten Phoenix ukládá, a proto je pro něj jednodušší mitigovat ten případný DDoS útok nebo nějaké další problémy. Zjistili jsme potom, že jsme první na světě, kdo s něčím takovým přišel, takže jsme zase byli chviličku slavní. Měli jsme tam potom i nějaké organizační požadavky na ty lidi. To znamená, to se projevovalo třeba tím, aby měli uvedeny kontakty na člověka, který je schopen to řešit. Nix.cz paradoxně není členem Phoenixu a ani nemá zájem být. Jediná funkce, která mu byla přiřknuta, je, že dohlíží na pravidla, na dodržování tady těch pravidel, jak organizačních, tak technických, a řeší nějakou tu agendu kolem, jako jsou pravidelné valné hromady, schůze pracovních skupin a tak dál. A takovým drobným, možná neúplně plánovaným benefitem je to, že ve Phoenixu se začaly sdružovat organizace jisté sorty. A tím rozhodně nechci říkat lepší nebo horší, ale jsou to organizace, které mají zájem ten internet dělat trošku jiným způsobem. Ať už je to třeba v tom, že mají zájem používat IPv6 a propagovat ji, mají zájem používat DNSSEC, mají zájem řešit bez DDoS útoky a podobné další incidenty, protože ani to není samozřejmostí. A díky tomu jsou poměrně často i schůze pracovních skupin Phoenixe, kde se poměrně dost postupuje kupředu v současných trendech ohledně bezpečnosti. Samozřejmě spolupracujeme velmi úzce i s dalšími bezpečnostními týmy, jako jsou CSIR.cz a tak dál. My jsme zvažovali, jestli podobný projekt založit i na Slovensku, a bohužel jsme zatím nedostali nějakou, nebo nenabili jsme dojmu, že by na to na Slovensku byl zájem. Jo, protože když tady Ondřej Caletka pořádal IPv6 den, teď 6.6., tak tam mluvil technik z MOL.cz, což je poměrně velký server, a ten došel k závěru, že ze Slovenska k němu přichází 0,6% provozu po IPv6, což teda jako znamená, že, nebo mohlo by se to vykládat tak, že se něco děje, že někdo má zájem tu IPv6 používat a tak dál. On se ale nezastavil tady u téhle analýzy a pokračoval dál a bohužel zjistil, že drtivá většina tady toho provozu jsou crawleri a další roboti, kteří se snaží zaindexovat, co na těch stránkách je. Takže po IPv6 tam nepřístupuje téměř nikdo. A to je jenom jeden z úkazů nebo jeden z projevů, který bereme jako bernou minci, když tvrdíme, že na Slovensku zatím jsme neobjevili zájem. Protože český internet už oslavil 20 let a my s ním, tak jsme si 20 letům udělali radost. Koupili jsme si maskota, tapíra. Bylo to hrozně super, všichni byli hrozně nahypovaní, všichni se hrozně těšili, protože tapír může znamenat pír jako peering, což je hrozně super, protože aspoň je v tom nějaká rafinovaná hříčka. Pak jsme teda přišli, že z těch 150 sítí 50 máme zahraničních a tapír se anglicky řekne taper. A když chcete někomu vysvětlovat, že taper je ve vztahu k peeringu, tak už na vás kouká trošku divně. Já jsem teda se snažil z Google translátoru vytřískat, jakou výslovnost má tapír slovenský, a údajně tu samou, takže mě když tak opravte. No a to by bylo asi vše. Samozřejmě můžete sledovat, co se u nás děje, jak v Čechách, tak na Slovensku, na sociálních sítích. A já vám děkuji za pozornost a pokud budete mít někdo nějaké dotazy, tak tady pro vás mám připravené ne jednoho, ale přímo dva tapíry. A pokud máte to štěstí, že máte M-ko, tak můžete mít i tapíra na tričku.
Tak jo, tak já vám děkuju. No, jak si představujete, že by se ten zájem měl projevovat v případě, že je zájem? Jako, že mají, že chtějí vstoupit? No, myslím si, že velký, protože pořád připojujeme nové sítě. Já jsem říkal, že jsem tady byl teď na služební cestě a za ty dva týdny, co jsem plánoval, že sem pojedu, tak mi přibyl hned další zákazník, kterého jsem tady při té příležitosti připojoval. A to je situace na Slovensku. A já bych to asi hrubě aproximoval, takže v Česku máme třikrát víc členů, by tam mohlo být třikrát. Odpověděl jsem? Jo? Děkuju. Já to vezmu od konce. Na Slovensku, pokud vím, tak žádná vazba není. Co se týče té motivace, většina našich členů jsou komerční sdružení nebo komerční organizace, takže motivací předpokládám, že jsou peníze, ale nemůžu mluvit za ně. A v ten okamžik vyměňovat vaše data s... chcete vyměňovat data s lidmi tak, abyste z toho měli profit. To znamená, pokud máte obrovský obsah, jako třeba Ulož to, tak chcete, aby k tomu obsahu mělo přístup co nejvíce lidí. Pokud ale máte obsahu moc, jako třeba nějaký videoserver od Google, tak už zjistíte, že jste pro internet tak moc důležitý, že jsou lidi vám ochotni platit za to, aby k vám ten přístup měli na ty videa. Takže většinou ti menší k nám chtějí určitě, ti větší zvažují, jestli profitovat nebo ne. Není to pravidlem, je to jenom jakýsi trend. A pak samozřejmě jsou mezi tím takové drobné výjimky, nebo drobné, řídké výjimky, jako je Hurricane Electric, který prohlásil, budu propagovat IPv6 mimo jiné tím, že jakýkoliv provoz, který mi doručíte, ať jste kdokoliv v Nixu, nezajímá mě, který člen, jsem otevřený všem, jakýkoliv šestkový provoz, který mi doručíte, tak vám odbavím. A je jedno, jestli končí u mě nebo kdekoliv jinde. Takže asi taková situace. Ještě někdo? Routování máte na mysli na, co se týče hardwaru, nebo, jo, co se týče hardwaru, tak se zatím držíme Cisco, držíme se z toho důvodu, že Cisco proprietární technologie Virtual Port Channel umožňuje, nebo na tom je vlastně na té technologie postavena ta naše dvojitá hvězda, to znamená, každý ten prvek si myslí, že je připojený do port channelu, který ale nekončí na druhé straně v tom samém zařízení, ale končí každý ten propoj fyzický v jiném fyzickém zařízení a ty dvě zařízení jsou potom propojeny mezi sebou, jsou každé v jiné lokalitě a přes ten případně odbavují ten provoz, když vypadne nějaká ta linka nebo nějaký ten uzel. Takže z tohohle důvodu jsme zatím nepřesídlovali na jiné řešení. Dalším důvodem je, že pro Cisco je výměnný uzel zajímavý, takže se snaží s nám, no, nechci říkat vyjít vstříc, protože to u takhle velkých korporací je těžké, aby vycházeli vstříc, i když chtějí. A pak samozřejmě tím, že je to už docela vyzkoušené řešení a není to nic ojedinělého, tak se s tím lépe pracuje, protože ty konzultace řešení, v okamžiku, kdy přijdu do EuroXu, tak to Cisco tam používá řádově víc lidí než nějaké open source technologie na vlastním Linuxovém serveru. Dalším aspektem je výkonnost a dalším aspektem je potom nějaká spolehlivita nebo spolehlivost. Když to vezmu z druhé strany, tak se snažíme u serverů, i třeba u těch route serverů, dosáhnout nějaké rozličnosti nebo rozmanitosti, a to v tom ohledu, že například jeden z našich route serverů funguje na Linuxu a druhý na BSDčku. Je to z toho důvodu, aby když se objeví nějaká chyba nebo problém,
aby sdíleli co nejméně prostě v tom softwaru. Doufám, že jsem odpověděl. Ano. Rozumím. Propojeny nejsou, propojení neplánujeme. A to z toho důvodu, že výměnný úzel by měl být lokální. V okamžiku, kdy to natáhnete přes dva státy, tak už si myslím, že se tomu nedá říkat úplně úzel. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že v okamžiku, kdybychom propojili Českou a Slovenskou republiku, tak začneme fušovat do řemesla některým našim členům, kteří se snaží za peníze dělat to samé. To znamená, oni by s tím nesouhlasili z pozice člena valné hromady. Dalším problémem by byla nějaká redundance, protože lidi by na to začali spoléhat a přece jenom propoj mezi dvěma státy je něco jiného, než propoj napříč městem a tak dál. Takže zatím to rozhodně v plánu není a je to z těchto důvodů. Pokud vím, tak nějakým způsobem lehce komunikujeme. Ne. Obecně výměnné uzly se mezi sebou nepropojují. To z toho důvodu, aby zase byla zvýšena nějak ta stabilita. A já bych si teda dovolil ještě, abychom zase zabrousili k tomu a uvědomili si, jak ten internet pokročil za těch 20 let a ocenili to. Jsem tady na začátku říkal, že Československo bylo připojené uplinkem 9,6 kilobitů za sekundu. Abychom měli takovou krásnou praktickou ukázku, tak tady nenechám Oskara běhat z disketou, jak to bylo na Installfestu. Ale koukal jsem se, tady ta moje prezentace má 5,4 MB. Chtěl bych se vás zeptat, jestli máte odhad, za jak dlouho by se tady ta prezentace tím uplinkem přenesla. Aspoň řádově. Ještě jednou, jo? Je to 5,4 MB a uplink byl 9,6 kilobitů za sekundu. Je to hodinu a čtvrt. Takže si myslím, že Oskar byl velice blízko, jestli se nepletu. Ale Oskar Tapíra už doma má, že jo? Tak jo. Tak já vám moc děkuju, poprosím lidi, kteří měli dotazy, aby si přišli vyzvednout ceny. Samozřejmě pokud jste Tapíra nedostali za dotaz a je vám to hrozně moc líto, protože Tapír je super a cool, tak se zúčastněte ankety, protože tam máte možnost Tapíra vyhrát. Pokud máte M-ko, máte možnost tam vyhrát i M-kový tričko. A to je všechno. Děkuju vám.